Ahoj a zdravím dalšího dílu z naší série Co kdyby Piš a Kiš udělali nějakou věc. Hned ze začátku vám děkuji za vaše nápady, co jste napsali u minulého dílu a nezapomeňte napsat i další nové nápady tady pod tohle video, ať můžeme příště vybrat ty nejlepší nápady do dalšího dílu. Nezapomeňte hodit tady palec nahoru, protože čím víc počet lajků, tím uvidím, že vás tahle série baví. Taky nezapomeň odebírat se zvonečkem, protože pokud tě tyhle videa baví, nevidím problém, proč bys neměl mít odběr se zvonečkem. Taky samozřejmě kupujte náš merch, který vždycky nalezneš v popisku videa, nebo tady nahoře v kartě. A já už vám to tady nebudu zdržovat, pojďme na video. Co kdyby Piš a Kiš provozovali McDonald? Dobrý den, co byste si dali paní? Já bych potřebovala jeden Big Mac a k tomu velkou kolu a hranolky s kečupem. Dobré, já to teda řeknu tady Pišovi. Hele Piši, já tě... paní by si tady přál Big Mac menu, dobře. Já chceru Big Mac menu, tyho, já jí ukážu Big Mac menu, tyho, Mac Macu, jo, uděláme Mac Macu, dáme jí tady, nevím, tyho. Škoda, že tady nemáme, já bych jí dal nové ovci, aby si jaký zamečela, kurňa. Nebo ovce bečí, já nevím, mečí asi koza, já nevím. No, takže já jí tady dám, tyho, ať zhubne svíně. Paninko, tady máte vaši objednávku, mrkvičky z impulzovic krabičky, dejte si je. Ale tohle není Big Mac. Hele, Jakoby... Z toho se mám nažrat? Z toho? Z takové vrkve? To si strčte někam do té vaší kuchyně. Cože? Jaké kuchyně? To je normálně zdravá výživa. Jste v McDonaldu Pišáky šekurně. Ale já jsem přišla do Mekáče, abych se pořádně najedla a ne tady strouhat mrkvičku. Takže naschle. Ustupte, já mám přednost, já jsem taková úplně nádherná žena. Dobrý den, já bych chtěla jeden Big Mac a k tomu salátek. Dobré, tady zavolám šéf kuchaře. Piši, co je? Tohle je paní. Dobrý den, pane. Dobrý den, co to bude? No já bych chtěla Big Mac a salátek. A já jsem zapomněla, dietní kolu. Ti vole, ona jde do Mekáče a dá si dietní kolu, no tího, já jich zvednu mandle, takže, a to chce dietní, jo, takže já jí tady dám smažený stejčík, k tomu jí tam dám pšenicu a co tady ještě udělám, tyjo, nevím, tyjo, a mi dám párek, pořádný párek, tak a teď konc ten párek, takhle to tady raporcuju, tak vezmu kladívku a teď to tady, tak hezky. No. Už to bude? Tak, tady to máte, tady, je to nejvíc dietní. Ah, ale to není to, co jsem si objednala, já jsem vegetariánka a veganka a vy mi tady dáte tyhle párky a steak, já snad můžu žrát jenom tuhle žlutou trávu. No tak si dejte trávu a nezdar. Pane bože, co to tady zve, kurňa? Ježišmane, tyjo, vy jste si spetli, tady není, tady neprodáváme nanuky, co to je za mrože, nebo co to je, ježišmane, dobře dám ti mro. Hele, tady máš dvě péra a čau. Pane bože, já zdrhám, já už tady nepracuju. Co kdyby Piš a Kiš čekali na vlak Českých drah? Tak tíle, jdeme na výlet, já už se těším jak svině. No já taky doufám, že nám to neujde. Já to tady rychle zaparkuju, no nechám to takhle, pojď rychle, ať nám to neujde. Šup. Ty brďo, to nám nesmíme, to si nesmíme nechat ujít, jo. Rychle, tyjo, já zase nebudu. Počkat, jaký je nástupiště, nástupiště číslo 3, pojďme na trojku. Tyjo, rychle, já nechci, já chci se navíjet. Co je? Podívej se na tu tabulu. 20 minut zpoždění, pane bože, a co tady? A to je stejná tabule, ti vole 20 minut! Počkat, slyším hlášení. Zpožděný mezistátní motorový osobní vlak společnosti Zababa ze směru Sankt Petersburg, tažený parní lokomotivou, přijíždí ke třetímu nástupišti. Žádáme příslušníky Policie České republiky, aby se dostavili k vlaku k provedení zkoušky brzdy. Vlak dále pokračuje jako autobus ve směru trolejového vedení. Zadní pantografová jednotka v soupravě vlaku z důvodu výluky nejede. Dispečeři i výpravčí vyvíjí maximální úsilí, aby dopady na zpoždění vlaků byly co možná nejmenší.
Vozmistr a vozový elektrikář budou v tomto úseku přepraveni autobusy, které jsou přistaveny před staniční budovou. Cestující ze stanice Příčany se ohlásí na ústřední stavědlo. Zpoždění vlaku je zapříčiněno nekázní sportovních fanoušků. České dráhy. Ti vole. No, tak si trošku počkáme, no. Ti vole, to asi nejde. No, to asi nejde. Co kdyby Piš a Kiš hráli Vydržaj pionýr? Tak tiši, no nazdar, co tady děláš? No našel jsem jednu takovou speciální hru, jmenuje si to Vydržaj pionýr, jo kurňa. Vidíš tady tyhle dva cuplíky? No, vidím tady ty dva cuplíky. No, tak si tohle jakoby vytáhni si z toho špagáty, jo? Vytáhni si z toho jakoby špagáty a chytni na to, jo? No, tak já to teda zkusím, jo? No a teď já ti to zapnu, moment. Jo, dobře. Tak teď to zapnu a teď to bude zvučit. Oh, ježišmane, ježišmane, ježišmane. Já to nevydržím a... No pane bože, ty jsi to zničil, mě nám vypadla elektřina, ti vole. Ježišmane, to už rád nebudu, to už rád nebudu. Pane bože. Co kdyby Piš si chtěl koupit Minecraft do telefonu? Tak hezký, budu si koupit tady hezký krásně Minecraft. Ale, ježišmane, já musím kreditku. Dobře, tak já půjdu pro kreditku. Ale počka, kde jsem mu nechal, ježišmane? Pane bože. To bude určitě někde tady v obýváku. Kde je ta kreditka, kurňa? Ale co tady tu honíš? Ty vole, kde je ta kreditka? Ale hej, co je? Tady není, tady taky není. Co tady jančíš? No hele, hledám kreditku, potřebuji si koupit Minecraft do telefonu. Ale však nepotřebuješ kreditku. Co? No pojď za mnou, něco ti ukážu, pojď tady nahoru za mnou. Jo, něco ti předvedu, pojď se tady posadit. Tak jo, asi tady sednu, no. No a teď konc, podívej se na svůj tablet. Ukáž? Partnerem tohle videa je platba z vyúčtování. Mobilní platba od T-Mobile je nejlepší způsob, jak nakupovat ve hrách. Je kompletně zdarma a bez závazku a navíc je bezpečná, protože nemusíte nikam zadávat číslo své platební karty. Úhrada se vám připíše k měsíčnímu vyúčtování nebo se strhne z kreditu, pokud máte službu Twist. Pro aktivaci platby na Androidu stačí sejmout tenhle QR kód, který vidíte právě na obrazovce, nebo klikněte na odkaz, který je uvedený pod tímto videem. Pak už jen vyberete možnost přidat vyúčtování T-Mobile a odteď se veškerá útrata připisuje k vašemu vyúčtování nebo se strhává z kreditu. Aplikaci Můj T-Mobile pak můžete sledovat, kolik jste utratili a dá se tu stanovit i limit na útratu. O každé platbě vás také bude informovat SMSka od operátora, takže se nemůže stát, že byste platili za něco, co jste si nekoupili. Platba z vyúčtování funguje také na iPhony a jak si to nastavit na iPhoneu, se dozvíte na tomhle webu, který opět vám hodím do popisku tohoto videa. Cože, takhle je to jednoduchý? No jasně, to je úplně easy a když uděláš přesně to podle těch kroků, jak se řeklo, tak ti to bude fungovat. A ještě navíc budeme dělat jednu takovouhle věcičku. Poslouchej. No a také si ještě zasoutěžíme. A to o poukaz v hodnotě 1000 korun na alzu.cz. Abyste mohli vyhrát, stačí si aktivovat platbu z vyúčtování a platbu jednou použijte. Třeba si kupte něco za 20 do nějaké vaší oblíbené hry a až si to nakoupíte, tak jen u tohohle videa napište slovo hotovo. A do 14 dnů vylosuju vítěze. Tak jo, přeju hodně štěstí. Co kdyby Piš a Kiš cestovali v čase? Ty vole Kiši, no co je? Hej, mám pro tebe takovou novinku, jo? Něco jsem vynaleznul a pojď se podívat, kurňa. Pane bože, co to zas bude? No neříkej, co to zas bude, tohle bude něco pořádného, protože se mi povedlo, hehe, pojď se podívat, sestrojit stroj času. Pane bože, co ten ďábelský smík, co to tady je? Tady nějaká láva, co tady jsou nějaké časy, ukáž, co to tady bliká, ty beďo, hlavně na nic nemačkej, jo, jinak se něco posere. Dobré, hele, co tady ty hodiny na té zdi, já je trošku pošteluju, jo, ukáž, udělám takhle šup, ukáž, tady to poštelu, tady to dám takhle třeba, tady takhle, Kiši, co je? Pane bože, to na to nemáš chytat, ty jsi mi to rozladil, ježišmane, no snad to bude fungovat, dobrý už to, nevracej to zpátky, dobrý, tady máme knížky, tady se všechno pamatuje, jo, letopočty, a dívej, jo, tady mám tyho nasa kompy, kurňa, jo, a dívej, tady zapnu červený tlačítko,
Jo, tady trošku něco poštěvu, tak dobrý. Tady musíme zvednout ty, jo. Takové cívky speciální, jo. Tady hezky to poletím, tady ještě na počítači to takhle zacvakám. Tady dám zase červený tlačítko. A už to tady trošku zase pípe něco. Tady vidí, že už nám to startuje, že už to tady dělá takové šipky kůrňa. No a jakoby tady tímhle do tohle skočím? Ano, do tohle skočíš, ale opatrně. Cože? Jak jako opatrně? Já tam nechcu, já tam nechcu, já tam... Ale jo, půjdeš tam, dělej, pojď. Ti vole, kde jsme se to objevili? Co jsi tam nastavil za čas, pane bože? Já nevím, to je randomizér, ten stroj času. No pane bože, vypadá to, že jsme někde v pyramidách, nebo já nevím, co to... Pane bože, vidíš ty Tutanchamony, nebo co to je? No ty jsi Tutan, že jsi to tam ty ho nenastavil. Ježišmane, já ti jednu střelím, tiši. Pojď rychle, musíme to tady nějak projít, pane bože, my jsme nějací rychlejší. Jo, já nevím, tady asi čas plyne rychleji, nebo já nevím. Pane jo, to je teda nádhera. Kde tu jsme? Já nevím, ale půjdem furt rovně, jo? No dobře, tak půjdem furt rovně a uvidíme, kam dojde. Tí vole, dobrý náměstíčko. Ty jo, ale hej, mám z toho docela blbej pocit, hele. Vole, já nevím, pojď za mnou, šup. Tam něco vidím, vidím takzvané světlo na konci tunelu, jak se říká. Jo, tak tam půjdem. Pane bože, pyramidy. Jdem do pyramidy, jo. Jdeme do pyramidy, ha, jo. Jo, já už se těším jak semíňa, ti brďo. A počkej, nehrozí nám nějaký nebezpečí nebo něco? Ježišmane, v klidu, jsme ve stroji času, tak se teleportím zpátky, ne? No já sice nevím jak, ale tak uvidíme. No já taky popravdě nevím, jsem to nějak vynalezl, hele, pojď tudy. No a tady to nějak nevede. Není tady nějaká jiná cesta nebo to? Hele, kiši, našel jsem tlačítko. Dívej, jo, zmáčknu, sleduj. Slyšíš něco? Jo. Já něco slyším. Kdo to tam je? Pojď, kiši. Vidíš to? Kdo to je? To je nějaká mumie? Já nevím, byly mumie vůbec v tom? V pyramidě? Dobrý den, my jsme přišli na návštěvu. Nemáte třeba něco? Haló? Vy spíte nebo žijete? Ono se to pohnulo, pane bože. Ježišmane, ono se to hýbe? Haló, máte pěknou... Ježišmane, zdraj. Pane bože, rychle pryč. Víš kudy? Já nevím, pojď rychle za mnou, pane bože. půjdeme třeba, počkej, jde za náma. Jo, jde za náma, pojď rychle, tudy. Pane bože. Bude to dělat nějaké divné zvuky. Pane bože, už se nikdy nebudeme nějak teleportovat. Pojď za mnou, tady se zdejchnem. Pojď, dobrý, zdejchnem se. Ježiš, pane. Pane bože, kaž? Šlo to pryč? Haló? Vole, kde je ta mumie? Ježiši, kde jsi? Ježišmane, jde to po mně, pane bože, teď se, ježiš, ne, tudy ne, taky ne, tudy.